Kosmetická masáž dekoltu navazuje na masáž krku a obličeje, respektive ji obvykle předchází, pokud je prováděna. Je to logické, protože jedním z úkolů masáže je prokrvení pleti a tím její příprava na následné lepší vstřebání účinných látek z pleťových masek. A protože klientky obvykle zajímá hlavně péče o pleť v obličeji, snažíme se, aby doba mezi masáží a dalším úkonem byla co nejkratší právě v partii obličeje. Masáž dekoltu se provádí intenzivněji než masáž obličeje, jinak technologie tahu je přibližně stejná. Jen doba ošetření je kratší, masáž dekoltu trvá obvykle do 10 minut. Masáž dekoltu se provádí zpravidla u žen zralého a staršího věku, někdy však vyžadují i mladší klientky, u nich zpravidla význam velký nemá. Oproti kosmetické masáži obličeje, u dekoltu se obvykle vynechává fáze poklepů. Takže fáze kosmetické masáže dekoltu jsou tyto. Zahajujeme roztíráním a hlazením, po kterém následuje kroužení, pak tření, hnětení, vibrace a závěrečné hlazení. A nyní budou následovat záběry z mojí kosmetické školy v Praze. Podívejte se, jak taková kosmetická masáž dekoltu vypadá. Během úvodního roztírání a hlazení nanáší kosmetička masážní krém. Pravidla jsou stejná jako u masáže obličeje. Dostatek krému, aby vydržel po celou dobu masáže. Kroužení se provádí podobně jako u masáže obličeje třetím a čtvrtým prstem, kterými vykreslujeme řady obloučků. Vrcholnou fází z hlediska intenzity je tření. Po něm nastupuje čtvrtá fáze, nazývaná hnětení. Dále jsou vibrace, které se provádějí od středu do stran. A celou masáž zakončuje tah, obdobný hlazení, které bylo na počátku. Takže tolik o kosmetické masáži dekoltu. Děkuji vám za pozornost.